Čus, moje jméno je Daniel a já vás vítám u mého prvního videa. Tato série se půjde jmenovat Top 5 a vždy zatím půjde téma, co půjde ve videu. Užijte si videjko a zatím čau. Na páté příčce se umístila paprička s jménem Nega Viper. Byla vyšlechtěna ve Velké Británii a je extrémně vzácná, ale i také extrémně pálivá. Dosahuje 1 349 000 Scovilleových jednotek, což je docela poměrně hodně. Na čtvrté příčce je paprička s komplikovaným názvem Trinidad Scorpion Bait. Ta byla dříve držitelem titulu nejpálivějšího chili na světě. Dosahuje 1 463 000 Scovilleových jednotek. I ona byla již překonána. Na třetí příčce je paprička s názvem Seven Plot. Je známá tím, že přes neuvěřitelnou pálivost má i výtečnou chuť. Spolu s ní ale labužník dostane i 1 853 000 Scovilleových jednotek, což je hodně. Na druhé příčce je obávaná paprička Trinidad Moruga Scorpion. Je moderním způsobem vyšlechtěného druhu chili, která jako první překonala hranici 2 milionů Scovilleových jednotek, což je hodně dobrý. 2 miliony je už fakt hodně. Seznamte se s vítězem. Paprička Carolina Reaper, tedy karolínská sekačka či karolínský trhač, je aktuální rekordmanem zapsaným v Guinnessově knize rekordů. Uvádí se, že dosahuje 2 200 000 Scovilleových jednotek.